Vítejte u nového videa, které tentokrát bude trošičku jiné, bude to jenom povídací video, a to povídání o plastice prsou neboli augmentaci prsou, kterou jsem podstoupila téměř před 22 dny, ale pořád je to ještě takový nový, čerstvý. No a taky to bude jiný v tom, že mě poprvé vidíte v téhle mojí černý paruce, dejme tomu indiánský, spousta lidí mi říká, že vypadám jak indiánka v tom, takže mě by taky zajímal váš názor, takže určitě mi nechte v komentáři, co si o tomhle s tom looku myslíte. A dávala jsem vám otázky na Instagram, ať mi napíšete, co vás všechno zajímá, shromažďovala jsem je a rozhodla jsem se udělat jedno takhle celistvý video, abych neodpovídala v jednotlivých Insta stories, aby třeba slečny případně, které mají v plánu na augmentaci, se na tohle video mohly vždycky podívat a podpořilo je to, aby se nebáli a věděli, že to nic není. Tak nejdůležitější otázkou je, proč jsem se k tomu rozhodla, co mě k tomu vedlo a prostě co a jak. Já jsem o plastice, o zvětšení prsou uvažovala už dlouho, konzultovala jsem to se spoustou svýma kamarádkama, které už prsa mají, a právě jsem se rozhodovala, jestli až po miminku, nebo teď, nebo jak. A vzhledem k tomu, že jsem za poslední 2 roky celkem zhubla, a ne úplně úmyslně, že bych chtěla, tak za poslední 2 měsíce jsem zhubla trošičku výrazněji a jako první šla pryč prsa. Že logicky, bohužel, víš, že vždycky, když se mi hunou, tak jdou pryč věci, které nechceme, a jdou pryč. A tak, kde to má jít pryč, tak tam to nejde. No, takže já jsem měla takový hezký, pevný, dvojky plný. A jak jsem zhubla, tak jsem z toho stala takový jedničku. Takže jsem se rozhodla, že plastickou operaci podstoupím ještě před miminkem. No a vlastně v době tohohle z toho mýho rozhodování a koumání nad tím, zda ano či ne, a začala mi z Czech Republic spolupracovat s klinikou Brandeis Clinic a společně tak se značkou Motiva. Je to značka a výrobci prsních implantátů. A vlastně se to takhle hezky sešlo, tyhle věci v době, kdy já jsem se rozhodovala. A říkám, tohle to vlastně bylo jedno z takových těch znamení, které nám život dává, ty věci, co nás posouvají dál, příležitosti, kterých bychom se měli chytit a využít. No a přišlo to tady v tu chvíli, kdy jsem já nad tím uvažovala a dejme tomu, že mě to lehce popostrčilo dál. A tak jsme se rozhodli, že by bylo fajn tyhle dvě věci spojit. No a takhle jsem se vlastně dostala k této spolupráci. A ještě bych chtěla zmínit, že mě k tomu vedl čistě můj pocit, ale ne žádný pocit, že bych byla se svou nespokojená nebo se sobě nelíbila. Své prsa, jak jsem řekla, jsem měla ráda, akorát prostě mohly být větší, no. Ale určitě ptali jste se mi třeba, jestli to po mně nechtěl přítel, nebo jestli to nevyžadovali v práci, v modelingu, tak to rozhodně ne, nikdy jsem se necítila nijak indisponovaná kvůli tomu, že jsem měla menší prsa, takže byla to čistě moje iniciativa a jsem za to strašně moc ráda teďko. Nejradši bych vám tady ukázala výsledek. Tak a teď konce samotné operace. Rozdělíme to na takové 3 fáze. Předoperační, samotnou operaci a pooperační. V té předoperační fáze akorát musíte jít na vyšetření a na odběry. Ty jsem já absolvovala den před operací, odebrali mi krev. A to bylo takový, řeknu to takhle, já se bojím odběru, já se bojím vlastně jakýkoliv lékaře, doktora, já se radši nechám bolavej zub, než abych musela jít doktorovi, takže to pro mě bylo takový, fakt jsem se toho bála, jak mu budou brát krev. Já jsem snad jeho v ruce brala mi krev tak jednou v životě a myslím si právě, že se to nepovedlo, že jsem se stříčka dělala tak na 3x a bylo to prostě hrozně bolestivý. Teď jsem s tím měla špatnou zkušenost, takže jsem se bála, říkala jsem úplně, o, bude to bolet, to zavřu oči, co mám dělat. No a díky strašně milému profesnímu přístupu sestřiček nakonec se Brandeis. To proběhlo všechno tak krásně. Sestřička mě tak uklidnila a odebrala mi tu krev a já říkám, a to už je ono, jako to už jsme skončili. Takže udělala mi hrozně příjemný pocit, takže všechno to proběhlo moc fajn, toto jsem moc ráda a od teďka už se nebojím odběru. Já vím, že oproti té samotné operaci jsou nějaký odběry úplně maličkost, jo, ale každý máme z něčeho strach a když se něčeho bojíme. A to byl takový můj malinký strach. No a druhý den ráno v 8 hodin jsem nastoupila na kliniku, ubytovali mě do jednoho takového pokojíčku a samozřejmě jsem byla taková prostě nervózní, to jasný, že jo, ten večer předtím jsem moc nespala, protože, že jo, velký den, říkám si, tak mám na to jít, nemám na to jít, tak bude to bolet, co se bude dít, prostě bude mít prsa, že jo, takový nový, něco jiného. Takže jsem byla nervózní, to je úplně pochopitelný, a takže mi dali takový prášek na uklidnění, myslím, že to jmenuje Neurol, a nejenom protože jsem byla já nervózní, ale je to prostě čistě přirozený,
ta nějaká nervozita, takže je dobře, že tady ten prášek dávají, protože potom jsem se cítila v taková uvolněná, prostě úplně v pohodě. Čekala jsem asi tak půl hodinky v pokoji, než pro mě přišel anesteziolog. No, šlo se na věc. A ještě předtím jedna taková věc, ptá se mě sestřička, jaká je moje oblíbená hudba, písnička. Já říkám, že jsem ptá na písničku, jak jsem jí řekla, Amy Winehouse, můj oblíbený song. A jdu tak na ten sál a už zpovzdálí slyším tu písničku a říkám, Ježišmarja, to mi udělalo tak krásný pocit, prostě na tom sále hrála ta moje písnička. Já vím, že to je asi běžný, ale já jsem nikdy na žádný operaci nebyla, takže to pro ně bylo všechno nový a byl to moc příjemný proces, i když se jednalo o operaci. No a vlastně ještě předtím, když jsem šla na sál, tak mi zavedli tady do žíly kanilu, do které potom mohli dát anestezii a antibiotika. Takže uložila jsem. Říkám vám tady všechno úplně naprosto dopodrobna, abyste fakt věděli, do čeho jdete, že to nic není, že se nemáte čeho bát, takže fakt jsem velmi detailní. Takže lehla jsem si na sál, položila jsem se a něco mi tam dělali do té žíly, antibiotika, potom tu anestezii a sestřička nebo doktorka říká, no možná budete cítit takový brnění v rameni a pak to začne působit, pak začnete usínat a já úplně, jaký brnění? A už jsem spala. Byl to velmi rychlej proces, opravdu jo. A jednou z vašich otázek bylo, jak jsem se při tom cítila, při tom uspávání, tak bylo to celkem příjemný teda. A k čemu bych to popsala? No, asi něco jako, když jste napitý. No, ne, že by to bylo něco příjemného, jo, když jste napitý, ale tak mi to, když usínáte po nějakém večírku a úplně fakt jako odpadnete. Nevím, prostě to bylo fajn. Necháme to takhle. Není si čeho bát. No, samotná operace trvala nějakých 30 minut a jsem to absolvovala kolem 9. 10. hodiny a zbudila jsem se ve 12 hodin a nezbudila jsem se s žádnýma bolestma nebo tak něco, samozřejmě měla jsem ještě kanilu v ruce, takže mi tam pouštili antibiotika a prášky proti bolesti. No, až jsem se zbudila, tak jsem byla až taková malátná, že jo, z té narkózy, to je jasný, jsi to pořád takový mimo. Strašně moc jsem chtěla na všem vidět, že už to mám za sebou, že jsem to přežila, že to je hrozně super. Tak jsem vzala ten telefon do ruky a dám tam Taťánu a Pepu a píšu jim zprávy a písmenka najednou vidím tak třikrát, prostě všechno to tak lítá. Tak říkám, já se nebudu se snažit, takhle jsem se tak snažila napsat nějakou zprávu, ale prostě to nešlo, byla jsem taková mimo. Tak jsem něco poslala, pak jsem se zbudila ve 2 hodiny, koukám na ty zprávy a říkám, ježišmarja, když jsem jim poslala tohle, tak si musím myslet, že je se mnou amen. No, takže potom už po těch dalších 2 hodinách, když jsem se probudila, tak už jsem nebyla taková malátná, ale samozřejmě byl to zákrok, vstup do vašeho těla, operace, tady jsem byla vyčerpaná, unavená, byla jsem ráda, že ležím. A co se pak vlastně dělo? Pak jsem vám nedávala videa na Instagram, abych s váma sdílela svoje pocity. No a můj první pocit, jaký byl, tak koukala jsem, šahala jsem, že něco nového, něco takového těžkého na mě. A přišla sestra, říkala mi, že ještě nemůžu pořádně jíst, že jo, po té narkóze, tady jsem dostala nějaké sušenky, piškoty, čaj. A že až budu chtít zvednout, tak mám zazvonit, že mi pomůže. Já jsem říkala, tak přece jsem úplně schopná, ne. Jsem to jako chtěla zkusit, no a neskoušejte to. Neskoušejte se zvedat sami určitě. A to je tam ten personál, který vám pomůže. A vlastně to je i nemožný se sama zvednout, protože najednou na sobě máte žádná celá 3 kila na každé straně. Je to prostě, jak byste si dali baťoch školní dopředu. A prostě něco nového na vás, takže takový asi byly nějaký moje pocity. No, ptali jste se, jestli to bolelo, jestli jsem se jako zbudila s nějakou bolestí, tak nebyla to bolest, byl to prostě tlak, nějaká tíha, jak říkám, prostě nějaký nový objekty na mě. Ještě jsem chtěla říct, že jsem se probudila rovnou v kompresní podprsence, ale mám známé, které se po operaci zbudily v takovém tom fáči, v obvazech. A myslím si, že je lepší se probudit už rovnou v té podprsence, než když vás potom někdo přebaluje, převříkám, protože přece jenom ta prsa jsou citlivá a když se to rozepne, tak vlastně to nic nedrží, že jo, takže to jde dolů a je to takový zvláštní pocit. No, co se dělo potom? Strávila jsem, tak vlastně jsme mluvili o té druhé hodině odpoledne, samozřejmě jsem pořád polehávala, spala a strávila jsem tam jeden večer, ráno jsem se zbudila a jela domů. Že jsem předtím proběhla nějaký kontroly, jestli všechno v pořádku, což bylo. No a pak se mě vyzvedl přítel a jela jsem domů.
Každopádně musíte si uvědomit, že když plánujete jít na tuhle operaci, tak je důležitý mít někoho vedle sebe, mít někoho po ruce, ať už je to přítel, kamarádka, rodina, kdokoliv, tak někdo vám bude pomáhat. Protože takhle v té nemocnici, když se poprvé stoupnete, tak vám pomůže personál, že jo. A to první stoupnutí si je takový zvláštní pocit, že já jsem furt měla tendenci takhle chytat, takhle držet prostě, aby nespadly, že jo. Říkám, si to spadne, mám pocit, že spadnou, ale nespadly. Je to prostě takový pocit, že jo, takže chodíte pomalu, neoblečete se sami, prostě nic ty první dny. No, přijeli jsme domů a vlastně se vším, opravdu se vším musel pomáhat nastoupit do auta, otevřít dveře. A první tři dny po operaci jsem vlastně jenom ležela doma. A brala jsem ještě prášky proti bolesti, dostala jsem Ibalgin a ještě jedny prášky, aby se to kombinovalo, aby se neztratil účinek, a brala jsem 4 prášky denně. Ty první 2-3 dny, potom už jsem vypouštěla, takže po třetím dní už jsem nebrala žádný prášky. A musím říct, že se ke mně žádná bolest nedostavila, díky bohu, jsem za to ráda. A paní doktorka mi říkala, že když by to začínalo bolet, ať si rovnou vezmu ten prášek, protože potom, když už by se to rozjelo, tak jako je pozdě, prostě je to už zbytečný, že jo. Takže jsem fakt ráda, že ke mně žádná bolest se nedostala. No a teď se dostáváme do té pooperační fáze, jak to vlastně všechno probíhalo doma. Jak jsem říkala, ty první tři dny jsem opravdu jenom ležela. Vysprchovala jsem se vlastně druhý den, mohla jsem teda už ten druhý den toho, co jsem byla doma, takže třetí den po operaci. Mohla jsem už předtím, ale já jsem to prostě nechtěla rozepínat, bylo mi to takový zvláštní, takže jsem se osprchovala až ten druhý den. A vlastně, jak jsem říkala, opravdu potřebujete někoho, kdo vám bude se vším pomáhat. Lehnout si do postele, stát z postele, oblíknout, obout, umýt, vyčistit zuby, učesat vlasy, opravdu, opravdu všechno. Já jsem ty první dny po operaci fakt byla doma úplně neumytá, neučesaná, nenamalovaná, prostě nic. Úplně prostě pacient na lůžku a samozřejmě na tom mým lůžku mi pomáhal můj přítel, kterýmu bych chtěla takhle poděkovat, protože fakt dělal úplně, úplně všechno, co jsem potřebovala. A že tady třeba máme i pár chlupáčů, zvířátek, se kterými je potřeba vyčistit záchůdky, jsem tam ten bobek spadne někam jinam, takže vytří, vysát a se všem moc pomáhal, takže je to opravdu důležitý. Co se týká třeba toho, jak si lehnout, tak když si leháte, tak vám někdo by měl podepřít záda, abyste se položili, abyste nemuseli zatínat ty břišní a prsní svaly. A to stejný, když se zvedáte. Netahat za ruku, protože pak máte tendenci zatnout ten prsní sval. Takže chytit pod zádama, zvednout. Co se týká toho sprchování, tak samozřejmě nezvednete ruce nic, takže umývat hlavu, umýt to tělo, že jo. Je to náročný pro toho člověka, který se o vás bude starat. Pak co se týká spaní, tak určitě nespat úplně v rovné poloze, ale mít to trošičku podepřený ty záda, abyste byli takhle nakloněný, bude se vám i pocitově takhle spát být. No, potom jaké ještě byly další omezení, tak samozřejmě nemůžete řídit. Já mám dneska vlastně 23. den po operaci a řídila jsem dneska, jsem jela do Karlových Varů, do Prahy a potom zpátky do Mostu. A teď tady to leví prostě mě trošičku, nejde říct bulí nebo tlačí, ale jakoby cítím ho. Takže fakt to, že budete řídit, na to zapomeňte nějakou dobu, třeba aspoň těch 10-14 dní, nevím. Protože samozřejmě, když nepojedete nějakou velkou trasu a pojedete si jenom do obchodu pro jídlo, tak to jde. Ale určitě se tomu vyhnout. Potom jste měli otázku, jak jsem teď byla o víkendu ve wellnessu, tak jestli můžu do bazénu, sauny a tak dále. Ptala jsem se paní doktorky, jestli do té sauny můžu, tak říkala, že to můžu vyzkoušet, ale logicky, že tím teplem to zase znovu nateče, bude to větší, pak zase bude splaskávat a je to prostě takový zbytečný proces, takže můžete to vyzkoušet, ale je to zbytečný absolvovat. A co se týče té vody, tak já jsem byla výjimečně ve vodě, protože jsme měli nějaká focení, jenom jsem vlastně na hodinku sundala tu kompresní podprsenku a potom, když jsem si ji nadávala, tak jsem vlastně cítila takovej trošičku tlak, tím jak jsem ji prostě neměla, tak je to znát. Takže opravdu, čím díl budete nosit tu kompresní podprsenku, tím líp. Fakt jako, jestli ty prsa chcete mít hezký, aby se to hezky usadilo všechno, tak nosit tu podprsenku. Takže tak, to se týče toho wellnessu.
A já mám třeba kamarádky známé, které mají prsa už 2-3 roky a stejně na spaní pořád nosí tu podprsenku. Protože přece jenom je to nějaká gravitace, jde to dolů, jde to do strana. Chceme jak nám to vydrží co nejdýl, nejkrásnější, takže opravdu, když budete moc, tak i podprsenku noste. A ještě jedna taková rada, jelikož jsem operaci postupovala v zimě a normálně, když jdeme ven v zimě, tak je nám zima. Třepeme se, chvějeme se a právě po té operaci prsou a se mi chvěly ty svaly, vlastně, když mi byla zima, tak se spínaly. Takže to třeba bolelo, protože přece jenom ten sval je rozříznutý, je tam daný něco novýho mezi to. To tělo pracuje, ty svaly srůstají, obnovují se, takže co nejméně používat. Samozřejmě tady to nebylo použití těch svalů úmyslný, takže vyvarovat se v zimě, být v teplu. Potom samozřejmě cvičení, tomu se vyhnout určitě na delší dobu, nějakému intenzivnějšímu cvičení. Já jsem začala cvičit tak před 4-5 dny, začala jsem dělat dřepy, jenom nějaké takové cvičení na zadek a potom jsem zkoušela chodit na takovém rotopedu, ale fakt jenom pomalinku a chviličku, takže jestli jste někdo zažraný do cvičení, tak se prostě smířte s tím, že nějakou tu dobu cvičit nebudete. Taky nebudete zvedat žádný těžký váhy, co se týče i normálního běžného života, takže za těžkou váhu se považuje cokoliv, co má třeba nad 2 kg nebo 1,5 kg. Jak říkám, jsem 20 dní po operaci, no byla jsem, chtěla jsem ji nakoupit před 4 dny a trošičku jsem se přecenila, než bych dělala úplně nějaký mega velký těžký nákup, ale přece jenom nějakou tu chvíli jsem pak nesla ty tašky v ruce, tak jsem to trošičku cítila. Ne, že by to bolelo, žádná bolest, ale prostě takový tlak nějaký. To se prostě nedá vysvětlit jako bolest. Celkově takový ty pocity, co se vám toho projeví, tak to není bolest, ale takový tlak a cítíte třeba, jak ty svaly pracují, srůstají. Tak já se jako podívám na ty vaše otázky, za tam ještě něco, co jsem nezmínila. Je to moc viditelné, že jsi byla na operaci prsou, myslím, zda máš velké jizvy na prsou. Tak jizvy mám opravdu malinké, jsou to asi nějak takhle 2 cm. Dneska fakt ty jizvy po těch operacích jsou opravdu maličkatý, protože ta kůže se roztáhne, ty implantáty se smotají, prostě jsou maličkatý, šoupne se to tam a je to opravdu malinkatý. Byla jsem metodou tady ze spoda prsou, potom jde ještě metoda přes bradavku, samozřejmě tam je to potom trošičku viditelnější. Ale dneska prostě si myslím, že všechny ty jizvy už jsou menší. Mám známý, který třeba už mají prsa nějakou delší dobu a ty jizvy jsou trošičku větší, ale i tak to není vidět. Hlavně tady ze spoda, protože je to dole tady pod tím prsem, takže vlastně schovaný pod ním, takže vyloženě, jenom kdyby na vás někdo koukal takhle ze spoda, tak to uvidí. Ale určitě věřím, že se to za nedlouho ztratí úplně. Samozřejmě pokud se to nebude opalovat a chodit na sluníčko, to taky vám řeknou určitě na klinice, že se máte vyhnout sluníčku po nějakou dobu. Samozřejmě taky, protože musíte mít tu kompresní podprsenku a nechcete mít opálenou takhle velkou podprsenku přes sebe, že jo? Ale hlavně kvůli těm jizvám, aby se neopálily, aby tam nedošlo k nějakému problému. Další otázkou je, na jak dlouho jsou implantáty, na jak dlouho jsou bezpečné, po jaké době se mění. Na tuhle otázku jsem se přímo ptala a je to hodně individuální. Ženy si chodí implantáty měnit spíš z toho důvodu, že se třeba změní tvar, jsou povyslejší nebo z nějakého spíš toho estetického hlediska, než že by měly nějakou trvanlivost. Samozřejmě je nějaká doporučená doba, po jaké se implantáty asi mají vyměnit nebo zkontrolovat, je to nějakých 10 až 15 let, ale do té doby, když chce někdo změnit implantáty, tak je to spíš z toho estetického hlediska. Další otázku tady vidím, ke zvětšení prsou tě vedla psychická stránka, nebo jestli mě donutil přítel, tak tohle jsem se zmiňovala na začátku, určitě mě k tomu psychická stránka nevedla, ale chápu, že jsou ženy, slečny, které prostě mají určitý komplex toho, že mají malá prsa a není na tom vůbec nic špatného. Díky bohu, že dnes jsou takové vymoženosti technologie a je věda tak daleko, že si můžeme dovolit si změnit tak, jak chceme, aby jsme se sami sobě líbili. Takže já určitě neodsuzuju, když člověk se sám sobě nelíbí a změní se jak už prsa, nos, jakýkoliv estetický změny. Je to čistě na vás, v čem se cítíte být krásná. A buďme vděční za to, že dneska se každý můžeme nějakým způsobem přizpůsobit těm našim ideálům a být sami se sebou spokojeni. Takže mě k tomu ale žádné psychické problémy nevedly. Teď tady vidím velmi důležitou otázku, jaký tvar prsních implantátů mám. Tak jak už jsem zmiňovala, za prvé prsní implantáty mám od značky Motiva a tvar mám ergonomický. Jsou vlastně 3 tvary. Kulatý, ergonomický a kapka nebo slza. Ty kulatý jsou
prostě kulatý, drží takovou tu kulatost pořád, tak mají takový ty ostřejší hrany, ale neznamená to, že když si dáte kulaté, že to bude vypadat nějak nepřirozeně. Opravdu moc se tohle odvíjí od toho, z čeho vycházíte, jaká jsou vaše prsa původně. Další tvar je ta kapka, a nepředstavujte si to jako takhle kapku prostě slzu. A je to prostě, že to není úplně kulatý, ale jen je to jako tak trošičku udělání do toho tvaru té slzy. Ty jsou takový přirozenější, nemají ostřejší ty tvary. A potom je tvar ergonomický a ten mám já. Ten se vlastně přizpůsobuje dle vašeho těla. Přemýšlela, abych to vysvětlila úplně správně. Vlastně třeba ty kulatý, když ležíte, tak pořád zůstanou kulatý a ty ergonomický se přizpůsobí podle toho zrovna, co vy děláte, jak ležíte. No ale jak říkám, opravdu velmi záleží na tom, z čeho vycházíte, protože třeba já jsem měla tvar už sám o sobě takový kulatý, takový ostřejší, takže si myslím, že kdybych zvolila kulaté implantáty, že už by to bylo prostě moc takový moc tvrdý. S tím se pojí otázka, kolik jsem si nechala dát mililitrů. Tak mám něco okolo 295, v jednom prsu mám o 5 nebo 10 mililitrů méně z toho důvodu, že jsem měla lehoulinku asymetrii, který byste si ale vůbec nikdo nevšimli, měla jsem prostě jedno prso trošičku níž a pak úplně maličko, proto je ten rozdíl těch 10 mililitrů jenom. Když jsem přišla na kliniku v Brandeis, tak jsem měla možnost se vyzkoušet, jak ta prsa budou vypadat. A to je úplně skvělý prostě. Jdete na něco, bojíte se, že nevíte, jak to bude vypadat, ale tady jsem si to mohla vyzkoušet. Dostala jsem takový ty 3D brýle, takový ten fenomén, virtuální realita se to jmenuje. Takže nasadila mi ty brýle, dostala jsem podprsenku do té ty implantáty, nebo jako ty zkoušecí implantáty a viděla jsem sama sebe s prsama. To byl pohled krásný, ještě jsem se na něm mohla šahat a bylo to úplně super, takže jsem se viděla ze všech stran, prohlížela, ošahávala, to zní vtipně, ošahávala, jak to vypadalo, takže jsem přesně věděla, do čeho jdu. Až jsem paní doktorce říkala, že už jí ty implantáty nevrátím, když se je vezmu domů, mi se mi to líbilo. No, takže přesně víte, do čeho jdete, prokonzultujete všechno. My jsme vlastně zkoušeli ty výplně od 260 do 310 ml a zvolili jsme, co je pro mě nejlepší a dohodli jsme se, že tam dáme něco od těch 270 až do 300. Potom paní doktorka až na sále zkouší, co se nejvíc hodí, co vypadá nejlépe a prostě rozhodne se, jak to přesně bude dělat. Ještě bych vám ráda něco řekla k těm kupresním podprsenkám. Já mám podprsenky od značky Motiva, myslím, že to bude nějak pooperační prádlo jejich stránky. A jsou různé fáze těch podprsenek. Já mám pořád na sobě první fázi, ta je prostě, která nejvíc stahuje, je vlastně až takhle podsud a k tomu je tady takový pás, který vlastně drží ty implantáty dole, protože přece jenom ten sval se stahuje a ten implantát má tendenci výjíždět nahoru, ale ne, že kdybyste si sundali ten pás, že mám vystřelý implantát nahoru, to vůbec ne, ale aby se tam dobře usadil, tak je důležitý tam nosit ten pás. Teďkonce já už ho nosím jenom na noc, a nebo prostě když po celém dní lítání jsem taková unavená, tak trošičku třeba ty prsa cítím, malička to úplně, tak si ho tam dám. Takže já mám pořád tu první fázi, která bývá do 4. týdne po operaci, potom je druhá fáze, kde už ta podprsenka vypadá trošičku podobně normální podprsence, už je třeba takhle vykrojená, může být i s nějakou krajkou nebo tak. No a potom myslím, že je i třetí fáze a nejsem si jistá. Samozřejmě je důležité, abyste tu podprsenku nosili v tom daném termínu, který vám řekne váš operující lékař. Když vám řekne, noste to 4 měsíce, tak to prostě budete nosit 4 měsíce, protože chcete co? Abyste měli krásný, souměrný prsa. No a co se týče mě a mýho pohybu teďkonc, tak ruce zvednu tak. Takový cvičení, takže teďkonc už ten můj pohyb není nějak úplně omezený, ale pořád třeba myslím tam přítel musí pomoct s bundou, teda ne, že by to běžně nedělal, samozřejmě můžu mě být gentlemani a oblékat slečnám bundy nebo kabáty pořád, ale samozřejmě nikdy to nevyjde. Takže pomáhám vyprat s bundou, protože nemůžu pořádně zabrat takhle, že jo, to je jasný. A vlastně co se týče jakýkoliv aktivity, ve které by se měly zatínat prsní svaly, tak se jí vyhnout, protože za prvý byste ani nemohli pořádně a za druhý, kdyby už jste to udělali, tak by vás to bolelo. Je to fakt zbytečný to zatínat a pokoušet přeceňovat se. Prostě se musíte smířit s tím, že těch 10 dní po té operaci fakt budete úplně KO nepoužitelný. Já vždycky, když mám nějaké povinnosti, tak mám chuť koukat na seriály, číst si knížku a dělat spoustu dalších věcí, jenom ne ty, které bych měla. No a teď, jak jsem těch 10 dnů ležela doma,
tak mě nebavily seriály, nebavila mě číst knížku, nebavilo mě skoro nic, protože jsem pořád jenom ležela, bolel mě z toho zadek, bolely mě záda, ale prostě chceme mít hezký prsa. Takže něco to stojí. Tak a už se chýlíme ke konci, myslím si, že jsem vedla poněkud vyčerpávající monolog o té augmentaci, řekla jsem vám všechny informace ohledně té operace. Opravdu jsem mluvila velmi detailně, takže pro všechny slečny, které se rozhodují, zda jít či nejít na operaci, třeba z důvodu toho, že se bojí, tak tady ode mě máte všechny moje pocity, všechny moje informace. Samozřejmě, pokud jsem zapomněla něco zmínit, tak mi určitě napište buď to tady do komentáře, nebo na Instagramu do directu. No a já budu ráda za vaše shlínutí, sdílení, komentář, like a prostě cokoliv, co vás napadne. Doufám, že se vám video líbilo, mějte se hezky.